Tak trošku jsem se na to těšil a trošku jsem se toho bál. A přesně takováhle reakce přišla, když ten telefonát přišel, tak takový jako zamrazilo. A zároveň jsem se začal hodně těšit na tenhle večer. Nemám. Jako už ten jako týden 14 dní, co to vím, tak musím říct přiběhání na kole, procházky se psem, přemýšlím, co by to tak mohlo být. A vlastně nakonec jsem se uklidnil tím, že to nechávám úplně bejt a že si vůbec nic nekonstruuju. Asi bych se ptal na něco kolem Saxany, protože tam jsem si ho poprvé tak jako všimnul a přišel mi tam jako totální jako grázel, úplně ne, ten grát pro mě sympatický. Vlastně to byl takový jako chlapeček pro mě, přesně který jste se bál, že vás bude šikanovat, a možná se mi o něm i zdálo, že bych se asi ptal, jako jestli pro něj ta role byla přirozená, anebo jestli se do toho musel nějakým způsobem pasovat. Jsem dneska zvědavý, jestli to bude ten chlapeček, který mě bude šikanovat, anebo jestli je v pohodě. Určitě. Rozhovorů jsem pár dělal a už dneska já si myslím, že to okolí to trošičku tak jako vytváří, protože když jdete na normální rozhovor někam, tak všichni jako jo, hele, zvládně to. A dneska mám trošku pocit, jako kdyby mě všichni připravili na nějakou zkoušku, jako když jdete ke zkoušce a říkám, to je jeho show, jako já jdu tady prostě s ním bejt a dělat mu dobře do jeho show. Těším se na to bejt v divadle s ním vedle něj, takže uklidňuju se, ale nervózní jsem, to se přiznám, že jo. Děkuju a děkuju moc, díky.